úspěšní lidi. To nejlepší z internetu do dvou minut. Vítejte u další topový dvouminutovky. Tentokrát je dost užitečný. Tady je 10 vychytávek, které se vám budou hodit nejen ve škole. Jako je trik na zapamatování nejviditelnějších barev v duze. Červená, oranžová, žlutá, zelená, modrá a fialová. Začáteční písmena barev jsou ukryty ve větě, která je v podstatě pravdivá. Češi obvykle žijí z mála financí. Dobře si můžete pamatovat i poloměr země, který se uvádí jako 6378 km schovaných ve větě šetři se osle 6378. Z hlavy můžete jedna dvě vysypat i vzácné plyny z periodické soustavy prvků. Díky větě Helena nechtěla s arrogantním králem Xenofonem randit. Tím ze sebe vysypete helium, neon, argon, krypton, xenon a radon jako nic. Další zvláštní věta vám usnadní zapamatovat si pořadí římských číslic. Ivan vedl Xenii lesní cestou do města. I pro jedničku, V pro pětku, X pro 10, L50, C100, D500 a M1000. Ivan vedl Xenii lesní cestou do města. S vyššími římskými číslovkami pomůže i jednodušší věta. Lev couvá do manéže nebo letí cihla do Malty. Už asi dávno znáte důležitá telefonní čísla na policii, hasiče i záchranku. Nepletou se těm, co vědí, že osmička na konci čísla 158 jsou pouta pro policii, pětka ve 155 invalidní vozík pro záchranku a nula ve 150 pro hasiče znázorňuje rybník nebo stočenou hadici. Typickým a často používaným akronymem je třeba slovo DEKA, ve kterém jsou ukryté vitamíny rozpustné v tucích. DEKA. Na kloubech ruky si zase můžete vyměřit, které měsíce jsou kratší a které delší. Klouby označují měsíce z 31 dny, dolíky mezi nimi měsíce s méně dny. Při přechodu z jedné ruky na druhou se začíná i končí na kloubech. Červenec i srpen mají oba 31 dní. Do přírodopisu se zase pro změnu hodí odlišení slona afrického od slona indického. Africký má ušní boltce ve tvaru Afriky, indický zase ve tvaru Indie. A jak poznat, kdy dorůstá měsíc do úplňku nebo couvá? Asi to znáte, ale pro jistotu, když dorůstá, objevuje se do tvaru písmene D, když couvá, tak do C. Tak co používáte podobné mnemotechnické pomůcky? Dejte koment, like, odběr se zvonkem a zase pozítří. Adios amigos, čus!